Takže Jarda dneska poprvé oblekl bundu, Jardo, ti chladno nebo co? Ne, tak trošku pršelo a kolega Zendulka byl tak hodnej, že mi půjčil svojí, takže teď teda z pověrčivosti asi budu muset nosit furt, ale uvidíme, no. Jardo, dneska vítězství vysoké 6-0 nad rezervou třetí ligového Meteoru a celý zápas v podstatě asi jednoznačně v naší režii, souhlasíš? A tak asi jo, no, tak věděli jsme, že přijede mladý mančaft, kluci celkem šikovní na míči, ale dneska nám tam dali víc prostoru v té ofenzivě naší a my jsme toho využili a myslím, že jsme zaslouženě vyhráli. Často si ještě z lavičky stejně neodpustil svoje pokřiky na hráče, bylo to spíš jako herecký, takový trošku spíš herecký, nebo jsi byl opravdu rozčílený? Tak já každý zápas prožívám, beru vážně a prostě tohle neuznávám, jestli je soupeř zralý na 10, tak jich máme dát 10 a nemá cenu prostě dát 2 góly a přestat hrát, to mě prostě nebaví. Po dvou vysokých vítězstvích a poměrně zajímavý sérii, kdy zřejmě budeme i v čele tabulky, ne usné mužstvo na Vřínech? To já si myslím, že určitě ne, protože já naopak jim pokaždý říkám, že to jsou dřeváci, no tak je to prostě tak, no tak musíme dál pracovat a snad ta série bude pokračovat.